Takže ahoj, já vás vítám u speciálu za 7000 odběratelů. A tohle vlastně je taková asi spíš jenom první část. Jelikož je to showcase dvou mých private resource packů, který mi vlastně udělal Rectifies. Myslím, že odvedl úžasnou práci, prostě ty packy vypadají přesně, jak jsem si představoval. Několikrát to kvůli mě předělával, prostě, abych s tím byl na 100% spokojený. Takže jo, prostě strávil na tím obrovské množství času, takže si myslím, že určitě si zaslouží nějaký ten shoutout, takže mu běžte dát odběr. A na jeho kanále mimochodem naleznete dalších několik prostě super packů, s kterýma už jsem v minulosti točil. Například v Combos 6 máte dost klipů s těma packama. A jo, takže běžte mu, nevím, dát odběr, prostě je to fakt super týpek. A hlavní věc, tohle je showcase a na stažení vám ty resource packy dám, pokud na tomhle videu dáte 500 lajků, takže za 500 lajků bude video, kde tyhle ty resource packy budu dávat na stažení. Takže jo, 500 lajků a máte to. Takže díky za 7000 odběrů a užijte si video. If you make a theory of the universe which isn't worth betting on, why bother? Just commit suicide. But if you want to go on playing the game, you've got to have an optimal theory for playing the game. Otherwise, there's no point in it.